Vítejte zpět ve světě Warhammeru 40 000. Dneska se podíváme na něco trochu nestandardního a když se podíváte na svoji obrazovku, tak jistě uvidíte, že co by tohleto mohlo být společného s Warhammerem. Je to tabletop simulátor. No, k tomu, co to má společného s Warhammerem, se dostaneme velice brzy. Ze své vlastní zkušenosti mohu říct, že největší problém nováčků s Warhammerem je to, že buď to se jim zdá, že vstupní cena je vysoká, a nebo si často stěžují, že kolem sebe nemají žádné přátelé, se kterými by mohli hrát, a tak by museli za hrami velice daleko cestovat. Tento program řeší oba dva tyhle ty problémy, a to tím, že dovoluje hrát v podstatě na neomezenou vzdálenost. Můžete si zahrát, pokud bydlíte dejme tomu v Ostravě, s kamarádem v Plzni, nebo i třeba s někým v zahraničí. Tak, podíváme se na to, jak to vlastně funguje. Těch modelů tady je poměrně hodně, hodně se vyrábí a opravdu některé ty výtvory jsou velice pěkné a velmi zdařilé. Na některé se teďka podíváme ve zkratce, abyste viděli, jak sami si můžete zahrát tabletop zatím kdykoliv, kdekoliv, aniž byste ty modely museli vlastnit. Samozřejmě fyzický tabletop má tam ten silnější sociální aspekt, ať co se týče hraní někde ve sklepě, v pokoji, nebo dejme tomu v nějakém hospůdce nebo klubu, a nebo potom samostatná kapitola jsou už turnaje, kde se setkáte se spoustou lidí, někteří vám můžou sednout, někteří ne, tak to prostě chodí úplně ve všem. Ale ze svojí zkušeností můžu říct, že ta Warhammer komunita je velice přátelská a ty nepříjemní lidi tam jsou spíš výjimečná záležitost. Tak už se podíváme na to, jak ty modely vlastně vypadají. Tak je to úplně jednoduché, vytvoříme si single player hru. Půjdeme do workshop a tam si najdeme, můžeme se podívat třeba tady ty Tau, kteří se mě velice líbili. Takže se podíváme na nějaké komunisty. Klikneme load. A během chvilky to načte. Jak vidíte, už se tam začínají ty modely zobrazovat. A my se na ně podíváme teďka v detailu. Co vlastně tady v tom balíčku, který dostanete, pokud si koupíte hru, následně už úplně zadarmo, je to všechno fanouškovská tvorba. Tak, můžeme se tady podívat k nějakým headquarters. Máme tady velice zdařilého komandera Farsighta a komandérku Shadow Sun. Samozřejmě Battle Suity, tady to je viditelně modely z Dawn of War, z jedničky. Nějaké etereály taky, to je kadra Fireblade, ten je vyroben pravděpodobně úplně své pomocí. Fire Warrioři, jsou myslím karabiny tohle, na druhé straně jsou Pulse Rifly, Stealth Suity, Vespidi, a potom už se dostáváme k zajímavějším věcem, jako jsou Broadsidy, tady máme tanky, Hammerhead a tady je Skyray Gunship. Zajímavost je, když si všimnete, tahle verze už je aktualizovaná pro 8. edici Warhammeru 40 000 a když si najdete myši přes ten model, tak vám to dokonce ukáže, jaké jsou jeho statistiky a jaké to má zbraně. Ne vždycky je to přesné, třeba jsem se setkal s moc pěknými Space Wolfy, kde ty pravidla jsou, ale je to ještě na předchozí, na 7. edici, takže ne vždy se na to spoléhat, a samozřejmě pravidelně vycházejí chapter approved, vycházejí FAQs, ale tam se statistiky, co jsem se koukal, mění minimálně, spíš se mění bodová hodnota. Tak, můžeme se podívat na něco většího, tady máme Riptidu, jenom teda, má to myslím si Heavy Burst Cannon, ano, je to Heavy Burst Cannon. Command Long Strike,
Tady zrovna je taková zajímavost na té Cold Star Commanderovi. Některé ty modely mají i víc možností, že je můžete v uvozovkách přepínat. A jestli to následně názorně ukážeme, pravým klikneme na toho Commandera a dáme State na dvojku a tady vidíme, jak se nám změnil Commander na suitu v letu. A můžeme si ho zase takhle, když ho přepneme na jedničku, stejným způsobem hodit zpátky. Tak dál tady jsou nějaký tady ty Tide Wall fortifikace, samozřejmě Ghost Keel a Storm Surge. Přijde mě docela malá, ale pokud ten model vám přijde malý, on by měl být správně v tuhle chvíli, ale co se s tím samozřejmě dá udělat, můžeme... Tak, potřebuji to menu pořádně. Můžeme udělat tohle, dáme na scale a prostě si ho zvětšíme. Zmenšíme podle potřeby, pokud se nám to zdá malé. Tak a tohle je v podstatě kompletní kit na to, abyste mohli hrát s frakcí Tau. Ty frakce tady, je jich tady hodně, některé jsou hodně custom, některé jsou tahané z Dawn of Waru, jak tady je vidět. A řeknete si, že se vám to zdá málo, tady ten Strike Team, tady je jenom jeden, tak není samozřejmě nic snazšího, než že si takhle vybereme ten tým. Zmáčkneme Ctrl-C, najdeme si myší a máme druhý tým. Máme třetí tým. Máme třeba čtvrtý tým. A nebo zjistíme, že už ty čtyři týmy nepotřebujeme, tak je přetáhneme, zmáčkneme Delete a tým je pryč. Tak, takhle krásně jednoduché to je. Ty modely, když si ním manipulujete, kliknete, držíte, zvednete ho, posunete, pustíte zase na zem. Tak a jak se dostat k tomu, aby jsme ty modely dostali samozřejmě na nějakou tu herní plochu, tak si můžeme takhle, vybereme si tu jednotku, protože ji budeme asi chtít celou, klikneme pravým a dáme si Save Object. Uložíme si to jako Strike Team. A v tomhle bodě můžeme otevřít úplně novou věc. Otevřeme, dejme tomu, podíváme se tady. Taková poměrně jednoduchoučká mapička. Forest Encampment. Je tady, ukazují to, že to je 4x6, což je přesně ten rozměr, který na Warhammer potřebujete. Klikneme Load. Chviličku nám to teda bude načítat. Ale tohle je pro mě malá mapa a už tady vidíte, že jsme v podstatě v tom 3D prostoru a koukáme se na to bojiště. A potom už není nic, máme je asi označené ještě pořád, ano, tak není nic jednoduššího, je zrovna se nám hodili na nerovný terén. Tak. Je to hra s fyzikou, takže ale dá se i snížit, takže tady máme jednotku Tau, máme tady jednotku Fire Warriorů s Tactical Support podem a samozřejmě Guardian dronou. Tak, a samozřejmě nebyl by to Warhammer, kdyby tady byla jenom jedna frakce, já se podívám do toho, co jsem si tady předtím uložil. Do těch objektů. Saved Objects. Máme tady, co jsme testovali při tutoriálu. Takže dejme tomu, tady můžeme udělat tohle spawn. Ale hodilo mě to na střed. Nehodilo mě to tady na stranu. Takže takhle úplně jednoduše jsme si vygenerovali 30 orků. Hezky si takhle můžeme vzít. A co je výhoda právě tabletop simulátoru, že můžeme takhle zvednout a v podstatě přepravíme kompletně celou jednotku, nemusíme to tahat modílek po modelu. Kvéčkem, Ečkem si je můžeme otočit. Tak. To se mi nepovedlo úplně, ale nevadí. Tak. Hlavně potom escapem si, kliknutím mimo, ne escapem, si to jde zvednout. Máme tady takhle orky, tak vezmeme si ty guardiany, co to říkám,
tady tu strike squadu a hodíme je takhle, aby se dívali na ty orky. Samozřejmě máme tady ty nástroje, co k tomu můžeme použít. Samozřejmě máme tady klasické vybírání, zvedání. Můžeme si tady udělat třeba poznámku, naznačit si, kam se s tou jednotkou chceme pohnout. Můžeme si samozřejmě měřit, měří to rovnou v palcích. Když klikneme pravým, dva, když tam klikneme, udělá nám to takhle značku. A v podstatě takhle je ten tabletop naprosto k dispozici. Pokud nám tady začne Tau střílet do orku, tak tady můžeme začít orky pomalu odstraňovat. Případně jenom prostě na něj ukážeme a zmáčkneme delete a prostě orci padají pod palbou Tau jak mouchy. Můžeme se podívat ještě na nějaké, ještě než se podíváme teda na nějaké jiné armády, tak se tady podíváme na to prostředí kolem toho. Tady ta plocha je velice pěkně připravená, než budete dělat deploy na herní plochu samotnou, máte tady obrovský prostor, hezky rozčleněný, co je heavy support, elite, fast attack, troops, fortifikace, počítátko na victory pointy, tady je počítátko na kola. Je tady objective deck. Když zmáčknete alt, tak se vám ta kartička takhle pěkně zvětší a vidíte, že máte secure objective 3 nebo master of the warp. Když takhle hezky zvednete ten balíček, zaklepete s ním, tak se ten balíček zamíchá. A potom tady jsou nějaké žetony, kostičky, velice zjednodušený reference sheet, prostory na házení a jsou tady i dokonce jsou tady ty naprosto nejzákladnější pravidla, která budete potřebovat ke hraní. A takhle když kliknete na ten state, můžete si otáčet ty stránky, je to teda v angličtině, na internetu najdete i pravidla v češtině, která teda bohužel nejsou součástí téhleté herní plochy. Ale přece jenom ta angličtina je v tom prostředí toho Warhammeru dominantní. Ale rozhodně nevnímejte angličtinu jako nějakou bariéru, abyste se nemohli do toho koníčku dostat, protože máme poměrně dost kluků, kteří neumí dost dobře anglicky, spíš mají prostě základní angličtinu, jako tu turistickou nebo lehce pracovní, ale pokud jim to někteří ze zkušenějších hráčů vysvětlí, tak dokážou velice obstojně hrát ten Warhammer a nedělá jim to problém. Samozřejmě vždycky pomůže, když ten spoluhráč je nápomocný a třeba jim něco dovysvětlí nebo dopřeloží. Tak podíváme se třeba na jinou kolekci. Já bych trefil tu, která bude správná. Tak můžeme se podívat třeba na tu Imperiální gardu. Ta je velice pěkná, tam jsou moc pěkné systémy, velice povedené. Tak, už nám tady to čítá. Máme tady rozděleno na standardní range a Forge World. Tak, nejprve se podíváme k těm standardním. Tak, Rough Ridersi, kteří jsou dělaní asi úplně custom modely. Minomet, tam postavit si docela malý, to jsou heavy weapon týmy, takže podívejte se na to, to jsem si předtím ani nevšiml. Takhle normálně můžete přepnout autokanon. Heavy Bolter, Rocket Launcher a poslední máme tady druhý autokanon? Ne, to je Las Cannon, už tady vidím tu baterku. A pokud potřebujete jich víc, stačí Ctrl C a Ctrl V a už se vám tady sypou heavy weapon týmy a můžete jich mít, kolik si jenom vzpomenete. Dokonce tady vidím, že tady máme i nějaké ženské gardistky, jakožto veteráni. A můžete si je vysloveně přepínat, dokonce i stavy, že tady je i vícero těch modelů, takže tady s tou sadou Imperiální gardy si opravdu někdo vyhrál a
fakt si tady můžete přepínat i zbraně u... Ale nevidím tady, že by tady byly statistiky. Minimálně u těch přepínacích vozidel, ne? Takže tady u tohle, u ta... už jsou tady statistiky. Počkej, já si pěnám, jestli jsou i u těch veteránů, když počkáme, jo, jsou tady. Jsou tady u těch přepínacích, takže to vůbec není problém. Komisaři, taky vytažení z Dawn of Waru. No a tady na tom je vidět, jak ten Dawn of War je v podstatě nadčasová hra. Že i x let po tom, co ta hra vyšla, po tom, co ta hra je v podstatě dneska už kolekce klasiky a místy až trochu zapomenutá, tak i ty modely přežívají a žijí dál. Tady když se píjáme třeba tady to pěkně vidět na tom Hellhoundu, máme tady klasický Hellhound, můžeme ho přepnout na Devildoga a máme tady velkou Meltu na věži, anebo ho můžeme přepnout na Banewolfa a máme tady metač na kyselinu. Takhle ty samozřejmě přepínat nejdou, ale Manrus Battle Tank. Co jsem koukal, myslím si, že jim nejdou sponsony přepnout. Máme tady Lemanus Battle Cannon, Demolisher Cannon, tady ty dva autokanony, nespomenu si, jak se to jmenuje, ale vím, že to je ignorovalo v 7. edici cover a potom máme tady dlouhýho Vanquishera. Potom tady Lemanus Demolisher, který může mít, ano, je tady Executioner s velkou plazmou, bohužel mu nemůžeme dát na sponsory plazmu. On nemůže mít ještě na obou stranách a ještě dopředu mu dát Laskanon. Bohužel tak jako tak vymakaný ten mod není. Což je trochu škoda, anebo mu tam můžeme takhle dát Punisher Kanon. Tak co je taková, tak podíváme se na takovou trošku specialitu, kterou jsem teda neuměle načal. K Forgeworldu se dostaneme za moment. A to je, že některá tato vozidla jsou v podstatě kontejnery, takže si můžeme vzít Platoon Commandera, dáme ho do Chiméry a vidíte, máme kapacitu, to má 12 a máme Commandera v Chiméře. Když ho chceme vytáhnout tu posádku ven, prostě uděláme tohle, hitneme a táhneme ven a máme tady Commandera venku. Jak jde přepnout? Co to měl? No to, las pistole, bolt pistole, plazma pistole a myslím si, že to samý s fistou, jo, přesně to samý s fistou. Nějaká artilerie, nevím co tady dělá, německá 88, ale budíš. Fantazii se meze nekladou. Vizion Sniper Team. Forge Worldovka. Tak, a potom tady máme nějaké ty kanóny, opět tady jsou druhoválečná děla. Která tady neúplně mají být, ale nám chybí textura, no je to přece jenom výtvor fanoušků, takže trochu omluvíme ty chybičky. Pokud by to byl výtvor originální Games Workshop, samozřejmě kritika by byla na místě, ale je to zdarma, každý si to může stáhnout a... Myslím, že to jsou modely vytažené z modu Armageddon. Nespomenu si na to jméno teďka, ale je to mod pro ten původní Dawn of War 1, který vám tam přidá titány a nejrůznější super heavy a všechno možné. Ultimate Apocalypse, už jsem si vzpomněl. Tak, to by bylo, abych si nespomněl. Tak, máme tady i větší legrace, jako je tenhle ten Stormlord. Tady toggle má, nemá. Nemá Stormhammer. Je vysloveně děsivé. Tak a potom tady nějaký Malkadory, což je taky vysloveně Forge Worldovka. Tady jim trochu blbne na ty Gorgoně textura, tady věc, která se už dneska skoro nevidí, což je Powerlifter. Aha, ale toho jsem si předtím nevšiml, tam sedí Arbitrátor. Moc zajímavé vozítko. A potom samozřejmě letadla, jak vidíte, tady je ten pitlíček, což znamená, že to letadlo
můžete do toho stejně jako do té chiméry skládat posádku, má to kapacitu 12 modelů. No, tady jsem Vulture, tady to jsem ještě neviděl, se podíváme. Co je tady za možnosti, máme Vulture, můžeme to změnit, můžeme tam dát Punisher kanóny. A nebo tam můžeme dát samozřejmě raket pody a lasery. Taky moc pěkné možnosti. Maraudery, kteří dneska taky to jsou dost vzácné modely. Nevím, jestli je Fordport ještě prodávám. Možná. Musel bych se podívat. Z hlavy to nevím v tuhle chvíli. A Valkyru přepínat samozřejmě nejde, ačkoliv si na ní můžete namontovat laskanony, můžete si na ní namontovat rakety. Prostě tady bude potřeba trochu toho bookkeepingu. Těchto vozidel, ale tady ten Baneblade jde krásně přepnout, můžete z něj udělat. Můj oblíbený Stormlord s jeho krásným krátkým kanónem. A potom samozřejmě Shadow Sword, což je lovec titánů s tady tím obrovským kompenzátorem. A tady jsou tank komandři. Dokonce Pask, což je legendární velitel, bohužel teda odlišuje se jenom jménem, model myslím si má úplně identický. Tak, když se na to podíváme, to by teda byl takhle Warhammer v tabletop simulátoru. Rozhodně vám to umožní být aktivní, co se týče tabletopu, naučit se to nebo to hrát, hodí se to, pokud máte kamarády pryč, nebo dejme tomu, jsou na studiích úplně v jiném městě, zahrát si s nimi, nebo třeba si chcete zkusit alternativní build, dejme tomu, chcete si zahrát tři pěkně Baneblady, uděláme z něj jedničku, uděláme klasický Baneblade, chcete si zahrát tři Baneblady, nechce se vám to kupovat, stojí to strašné peníze. Dokud prostě nebudete vědět, jestli to funguje nebo ne, tak si to zkusíte tady, zjistíte, že to je strašně OP, že s tím chcete jet na turnaj, takže už vám nezbude, než si ten fyzický model pořídit, ale tady si můžete ho zkoušet, jestli to fakt funguje, nebo to je úplná blbost. Což se často stává, že začínající hráč si koupí krásný model, který se mu hrozně líbí, ale ten model je neefektivní, vyrazí s tím někam na turnaj a dostane tak říkajíc klepec a ten model skončí na poličce nebo v bazaru. Takže určitě dobré na tom vyzkoušet si ty modely, nebo třeba vyzkoušet si kompletně armádu. Já jsem gardu nikdy pořádně nehrál, takže zase taky nemám nastudovanou. A dejme tomu, řeknu si, mám tady kamaráda, chci si zahrát proti mariňákům, vezmu si gardu, udělám si gunline, což je teda střelecká, spíš statická armáda. Zjistím si, baví mě to, nebaví mě to, nechci to koupit. Dost to pomůže a dost to zefektivní to, jakou investici do toho Warhammeru uděláte. Samozřejmě jsou modely, které jsou prostě příliš pěkné na to, aby člověk neměl. Je to spíš sběratelská záležitost, ale pokud se dejme tomu chcete orientovat turnajově, tohle to vám hodně pomůže v tom zjistit si, jestli ten model je ono, nebo to ono není. Ano, tady work in progress. Modely můžeme si tady na ně zazoomovat, i když jsou rozpracované. Máme tady nějaké Master of Ordnance, Colonel, ten je z jedničky, z úplně prvního, z Winter Assaultu. Máme tady prapor samozřejmě a nějaké stormtroopři, což jsou klasičtí kasrkyni, nejsou to ti nový Tempest Scions, osobně mě se tihleti líbí víc, ale je to otázka názoru. Potom jsou tady ještě ti úplně prastaří, kteří se objevují v Dawn of War 2 a to jsou už hodně vintage modely a Simsusové jsou taky pěkné, ale už je na nich vidět, že mají nějaký svůj čas. Takže dobře, Warhammer 40 000 tabletop simulátor. Když se podívám na Steam tabletop simulátor, na Steamu to pořídíte za nějakých 20 euro. Můžete si v tom zahrát v podstatě libovolnou hru, nemusíte hrát jenom Warhammer, pokud chcete, dejme tomu,
nějakou druhou světovou, nebo v tom chcete hrát Cards Against Humanity, nebo nějakou větší deskovku, hráli jsme v tom Warcraft deskovku. Je to možnost, je to v podstatě ultimátní, ultimátní sada těch propriet k hraní deskových her přes internet. Samozřejmě má to svoje chyby, má to svoje bugy. Na některý terén prostě ten model budete těžko dávat. No, tady ten zrovna sedí dobře. Bude vám třeba pořád padat, zase to vám bude padat i ve fyzické, je to takzvaný wobbly model syndrom. Ale za mě hodnotím to velice kladně, je to možnost, jak k tomu Warhammeru přijít jednoduše, s minimální investicí a zkusit si to, chci do toho jít, nechci do toho jít. Pokud se rozhodnete, že do toho chcete jít, jenom dobře, jsou tady aktivní komunity po větších i menších městech, určitě se ptejte na Facebooku, je skupina Warhammer CZ/SK, Warhammer 40 000 CZ/SK, a pokud řeknete, že jste nováček, že byste s tím chtěl začít, a řeknete jim zhruba, kde běžně bydlíte, nemusíte říct samozřejmě přesnou adresu, zhruba město nebo okres, určitě se najde někdo, kdo tam bude ochoten vám to vysvětlit, udělat s vámi nějakou tu první hru, ukázat vám svoji sbírku. Dost hráčů vím, že pokud umí aspoň trochu malovat, a někteří, kteří i malovat ani neumí, velice rádi se tou svojí sbírkou pochlubí, protože přece jenom ten Warhammer, je to koníček i o tom malování, a člověk je rád, když se může pochlubit něčím, co se mu povedlo, zvlášť pokud je to ten model. Takže já myslím, že ode mě by to v tuhletu chvíli mohlo být všechno. S tímto se s vámi rozloučím a uvidíme se zase někdy příště.